ráno, jmenuji se Miriam Benišková a jsem zakladatelkou projektu Charitky. Charitky jsou finančně udržitelným propagačním programem se sociálním dopadem. Co to vlastně znamená? Propagační program pro firmy, můžou si vlastně prostor Charity, který vidíte, využít pro jakékoliv své vlastní reklamní sdělení, ať už produktu, kampaně, služby. Je tady spojení právě s charitkami, věta, že společnost potom věnovala prostřednictvím charitek 12% z ceny na pomoc dětem a podporu jejich rozvoje. Proto i ten sociální dopad na společnost, protože charitky podporují konkrétní děti prostřednictvím ověřených neziskových organizací. Charitky jsou originální navíc v tom, že jejich ruční výroba, kompletace je zajištěna podílem osob se zdravotním postižením, takže dávají pracovní příležitosti a sociální integraci zdravotně handicapovaným. Je to úžasné podnítko, poněvadž zdravotně postižení jsou tím pádem přínosem pro další generaci, pro děti, kteří jsou příjemci toho příspěvku. Já jsem původem marketér a v působnosti v lokálních i mezinárodních firmách, marketingových odděleních v oblasti brand developmentu. To je moje vášeň, vlastně to je i ta celá zkušenost a zázemí. Tak jsem hledala marketingově, ale zároveň s finančním modelem způsob, jak bych mohla pomáhat a podporovat děti, protože sama jsem matkou 6letého Matiska. A ten je mi v tomhletom ohledu velkou inspirací. Takže spojení vlastně tím, že chci i dalším dětem pomoct a rozvíjet je, tak zároveň toho, co umím, v tom, čem jsem dobrá, tak jsem hledala ten způsob a tak vznikly charitky. Určitě, samozřejmě budeme rádi, protože charitky mají pro firmy přidanou hodnotu na třech úrovních. Jedna je spojení právě jejich propagace se společenskou odpovědností, a druhá je tím, že jsou vyráběny zdravotně postiženými, tak jsou v režimu náhradního plnění. A třetí výhodou pro firmy je plná daňová odečitatelnost, protože charitky jsou prodávány firmě jako propagační reklamní předmět, tudíž 100% jde do jejich firmních marketingových nepojemných nákladů. Dříve jsem o Petři slyšela v několika směrů, nikdy nedošlo k kontaktu, vlastně díky Lucii Mádlové asociaci společenské odpovědnosti jsem byla doporučena jako speaker na této konferenci. Jste všechny úžasné dámy, Petři, a velmi, velmi budu ráda, když najdeme společné synergie, jak pro charitky, tak i pro Petři právě v oblasti sociálního podnikání.